Ještě jednu a budu... Ne, tady ten jsem šel. Ty dva debilové mě musel otevírat, dělají debilní zvuky a tak. To ryčí, to ryčí. Ne. Tak to již čekajme, tak to již čekajme, pojďme do mě. Zemjaki. To řeknu operátory, to mám vůj. Vrečer, jsem zpátky, jsem našel. Jeden ze security guardů mi ukradl pár svaček. Tam jak je kuchář. To vím. Tam se ještě odpadí. Je kontrol. To bude, proč to vyhazujete, že to má 26% baterie. Pojďme za off, ajme vás. Ano. Stále na to čaš? Počkej, teď já to išel. Proč by si mi to zavřel? Ne, já iba počujem, ako idem bližšie tým dverám, piu a ja iba, ktorý si ty mi to zatvoríš rovno, pretože mi ja sa otočím. Dobre, čas. Prečo nemáte vaše kartu, pane? Pán kuchár, prečo nemáte vaše kartu? Pán kuchár, stojte. Není. Prečo nemáte vašu identifikačnú kartu? Já mám toho. Vy jste to je rádio. Já vím. Já jdu pro zásoby. Chodí si pro vašu identifikační kartu okamžitě. Zpět do kuchyně. Ale já potřebuji do zásob. Kdo mi ukradl? Mně to jedno, okamžitě chodí pro svou identifikační kartu. OK. Jdeme za O5-om. Tentokrát tam jdeš ty, kamo, to musíš natočit ty. Jen to otvoriť. Čekaj. Choď ďalej od tých dverí. Zdar! Hlavně by věděl, že nejsme na svých postoch. Pán Kamacho je retard. Noci byla pojď. Už se tady nudím. Raz, dva, tři. Proč má tablet? Tablet nemá mať. Tablet nemá mať. Nevidíte, co to píše? This device is owned by the SCP Foundation. All following information and confidential. You have to be authorized personnel to access this device. To já to učtu. Mě slyšíte? Okamžitě to dajte pryč. Já se tady nudím. A to je co učtu? Tak znova spí, jinak tě uspím. Ano, husuj. Prosím. Znova tě uspím. Říkám, co jdu na vás. Já nechci uspat, prosím. Nechceš uspat? Ne. Pan Kamacho, ukažte mu, co dokážete, pan Kamacho.
Ne, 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 dobrý pane, to... Nejzaj... Ne, prosím tě. Prosím, prosím tě. Prosím. Já tady zjíří. Ne, pane, prosím, však, to se dá vyřešit tady slovy, ne? Do Čechů. Pane, prosím, pusťte mě prý. Prosím. On mi poblizuje nohy. Pane, nemusíte vytahovat zbraní. Hlavně by nepoblizují ty nohy. Náročné vybavení nedává se deklasom. Pro moc pomoc? Máte aspoň nějakou knížku? Nic nebe to. Kamašo, to má za ten airlock. Máte tady někdo aspoň knížku? Nějakou? Já, možná je to divný, ale já umím číst. Mezi tady těma vězňa. Pane. Haló? Zase vám můžu oblíznout nohy. Pane, je tady nějaký... Prosím, za jakou cenu musíte mít za oblíznutí nohy? Ne, ne, dobrý pane. Přidám se. Přijdu? Jak se tam toho pára? Zdar. Nazdar. Já chci tam tomu pánovi poblíznout nohy. Co? A já on mi oblízoval první. Ty ne, vy jste na mě zlí. Kamaša, co si kurva robil? On mi poblízoval nohy. Tak to má podvěst. Počkej, o čem se tady teď bavíte? Doslova jsem tady neměl, doslova, tady, vidíš tady sprchu? Vidíš tady? Ale mě se nechce, teď jsem spadnul. A dopadne. Budeme konečně pokračovat, Hej, počuvaj, dečko, zobr si jen to zlatýka, že kam Český... Co je? Sorry, já jsem se musel jenom koupit. Více než jedno století... Tuto epo... Já jsem dudím. Prosíme doktora Kejtra, aby se dostavil na povrch společně ze 4 členy ochranného personálu a 2 členy personálu třídy D. Testování SCP-1499. Opakujeme, aby se hlavní výzkumník Dr. Gator dostal na povrch společně s minimálně 4 členy ochranného personálu a 2 členy personálu třídy D na povrch do testovací místnosti pro otestování Dobře, takže třeba bude tady pár... Pane, máme jednoho. Vedu se jednoho. Pojď 6, 9, 4, 2, 2. Mara, pak tady pán Monteja. Smrdí mi postel, otevře. Mamis? Tady. Dobrý. Koliko ty klasou? Dva. Tři, pane. Dva. Dva. Pane, mohu se... Anomalia! Pan Kamačo, vidíte snad odprovadit doktora Brighta na povrch? Samozřejmě. Tak pojďte sem, prosím vás. Ale
Tu počkej mi. Na to, když běžte, pane. Jsou jenom tři GRD. Nezávět work here. So, expose me, you're gonna die. Dobre. I don't know what to do. Ok, jdeme. A tady je, pojďte všichni. Jdeme. Čo to tu robí? Počkej, čo robí tento D-klas? Nevím, proč je venku. Dělej. Ten byl... Ten byl sna... Pane bože, jaký čvár. Kam jdeš? Stůj! Ke zdi. Tak jdeme. Pane, to, že nebyl kafnutý, je z části vaša chyba. Jdeme. No není, jakoby, já jsem... Je to vaša chyba, koho jiného? Z vás jsem musel odzatknout, protože já jsem jednou zatknul. Koho by to byla chyba? Protože já jsem jednou zasklil a ty dva už byly zasklý, takže někdo z vás ho musel zase odkafnout, víte? Tak ale někomu si to nepovedal, nemůžu. Práci. Jo. On se fordnul. Dobrej. Zabudli jste, zabral jsem třetího. No ale kde? Dobrej. Já mám. Pane, co se mnou chcete? Jdi najít do čtvrtýho garda, prosím. Nic máš. Toto a to je všechno. Ne, nepozabije, jenom se chovej tak jako lehce podezřele a já ti potom další. Já ti napíšu další informace na Discord. Můžu já něco říct? Chci vás pozvat na oběd. Co to? No. Já už jsem tam v lajtě. Ne. Já nevím. Dějinách pozdního středu. Já teď donesu toho D-boje a spáchnu do hajzlu. Uvidíme, co se tu uspá. Tady, prosím vás, pane operátore, vraťte se když tak, už ten čtvrtý gard se vrátil, takže vy si prosím taky vraťte. A ano, co pak se děje? No, já vím. Pane operátore, prosím, otevřete checkpoint a máme ještě za ním jednoho garda. Pane operátore, otevřete checkpoint a mám za ním ještě jednoho garda, potřebuji, aby prošel. Kde jsi? Pohni! Ještě že mám... Skurvenej gej. Mám coin. Kam jedeme? Dobré, tak pojďte. To je... Vy jdete s těma týklásema, ne? Ting. Jak na základ? Ne, já mám s ním, to pak jako povedal. Pan Bright? My máme jít na povrch, ale... Nebaň ho, půjď, ty idiot retardovaný, chceš ban? Dobre. Čo to chceš snad ban? Stoj! Nemáš, nemáš ban jeho chovat, koha. Nějaký jiný ochranný personál, takže na to nespoléhejte. Mohl by to být tam takový doktor za tím klas. Juro, daj mu ban. Komu? Ty idiot, ty nemáš, nevím, který to byl, ale prostě ban je úplně jeden z nich. Pýtám se jich. Idete po nás? Choď tam. Nejdu po nás, kamacho. Pojď. Běžte, ke stěně. Kvůli čemu? Každý
vyhoďte všechny věci, které máte při sebe pod sebe. Co s náma chcete dělat? Já nevím nic. Pane v modrém oblečení. Pane, jste si jistý, že to bylo všechno? Ano, pane. Ano. Můžete ma klidně aj zatknout. Já prohlám to dělal. To úplně nevpadí. Nič. Co to tě je? Dobře. Dobré, jsem si to prohrával. Počkejte, ještě mám peněženku, ale to nechci moc, chápete? Alfa 2. Ano. Alfa 2. Zapište si jméno Montoya. Dobře, já si to zapíšu Montoya. Já jsem ten coin vyhodil. Dobré, můžete si všetci zobrat své věci a pokračovat v městě. A je ty ne. Všetko v poriadku, můžete pokračovat. Dobrá, dobrá. A co pak se děje, nějaký problém? Nic se ne. A buď ticho, Fizi. Zapněte ty výklasy. Centro. Přestaň. Přestaň. Zapněte tohle výklasy, proč na něj koukáš, zapni ho. No, zatkni ho, bu. To je čapic. To je čapica. Neberte to. Odzatkni si to, ať to se bere. Centrala, hlasí se. Já se nabízím. Dobre, nabízíš se. Tak to zeber, Franto. Centrála. Franto, nasad si to. No, dobře. Ne, neber, prostě, jak si to nasadí, vy debilové. Tak se rozplač. Zem ti dvere. Pane, vy tady máte teleportující čepice. Prosím vás. Ty. Proč je to tady? Franto, já. Dej se mu vyhodnout, já si nic nepamatuje. Odkud že taky bělouky existují? Mám tu SCP-1429, nevím. Pane, nešajte mu tou rukou do, na zadek, já to vidím, já to vidím. Mám tě se dali do oka, abys to už neviděl? Rychle, pojďme, pojďme, jdeme. Hej, Montana, Hanna Montana. Hej, Hanna Montana, Hanna Montana. Centrála. Pane, já jsem dále, pane, už jo, ano. Pane, jim mu volkujete. Prepnutí se na kódovaný kanál 7. Vesmír na rádě, let's go. Tak, príjem. Příjem. Security guard Montoya mal by se bezpomínanou mincu. Idioti, máte být na... Poče. Ano, Montana, radši by jsem ostiche s takým jenom. No, vidíš Montana. Hej, Hanna Montana, zaspívaj. Zaspívaj. Vždyť ty vole. Trošku by to přistihlo. Co se děje? Zadám tu da operaci. Tesla tě pronásledovala. Jo, čo? Do Auschwitzu. Podmorský Auschwitz. Pane, já jsem objavil podmorský a... Pane, já jsem objavil podmorský Auschwitz. Přejděte, ano, tady se, pojďte. Tak, prosím, pane operátore, otevřete bránu. No, tak to máte smůlu. Fetuješ. Cože? More držu, buď tebe se nikto nepýtal, stojí na městě. Pane operátore, no. Potřebuji otevřít checkpoint do entrance zóny, prosím. Našel jsem podmorský Auschwitz, kamacho. Smrdíš. Viděl jsi tam těch židů? Oni jsou už v tom mori, že tam? Kdo je tam na druhé straně? Identifikujte se. Ne, nejsou postihnutý. Jsou veterán druhé světové. Všichni projděte! Hanna Montana, zaspívaj nám. Hanna Montana. Tutti diskriminace da pracovisku. Tutti frutti banana, tutti frutti banana. Doktor Pride, to vypadá tak, že tu máme diskriminace da pracovisku. Tutti frutti žuvačky. No konečně.
živý kačky. Tak pane operátore, potřebuji otevřít špětu a kvůli testu. Počtu pěti gardí. Na kej test vůbec jeme. Štrau. SCP 1499. Já ho mám u sebe, nevím, zjevilo se u nás. Dobře. Jak to se stalo? Ono je venku. Počkej, jsou tu pěti gardí. Já nevím, já jdem. Ven, jako on je moje srdce, Dobrý, stále čtyři, ještě že ten jeden došel. Dobrý, to je všechno. Pod kapučiňák. Rychlejte! Já jsem šajga, jo, otevří. Tak, dobrý, pojď. Ajaj. Myslím, že jsme, myslím, že jsem to v nesprávnou chvíli zatvoril. Rugby, čo si spravil? Rugby, proč si to urobil? Rugby? Vážně? Ty byla on chcípl, kurva! Já si tvrděl. Já dost už, kámo. More, rozumíš tomu? Kámo, co to? Já jsem to tentokrát nebol, tentokrát jsem to já nebol. Já jsem to tentokrát nebol, já jsem to tentokrát nebol, brachu. To bylo to dečko. Tohle je fakt úžasný, to. Já nic nemačkal. Pojď, jdeme za nimi. Úžasný nápad, pane. No, vidíš. Zmizli. Černo radšej. Yes. Starling. Tý klasy, toto, tady ta hledová maska je SCP 1499. Tu, když si nasadíš, tak tě to dá do nějaké jiné funkce. Já chci potom, když se vrátíš, abys mi ji popsal. Chápeš to? Ano, pane. Jeba sovětská maska. Já si ho kvůli dám, pane. Ne. Tak, nasaď si, když jsem řekl plynová maska. No a co? Nasaď si a pak, až se vrátíš, tak mi popiš, jak to tam vypadalo. Ináč víš o tom, že... Pane, ináč víte o tom, že testy ze SCP 149 by mali... 1499, pardon, by mali mať robiť iba agenti. Field agenti. Proč jsem na tohle řešil já, jakoby, že já mě to bylo řešil, že tady mám jít, jakoby... Tak... Dobráno. Čo kričíš? Čo je s tebou? Čo je s tebou? Spútajte ho! Co? Vidím bio, vidím káčo. Ne, já to ne, já mě nič nepíše, já nevím, čo mám robiť. Ty jsi to hodil? Ne. Montana. Mucha. A jasně. Tady kontrolu tavare doktoru Gadera. Haló? Tady kontrolu tavare doktoru Gadera, slyšíme se? Pak potřebujete. Dobrá, můžete zahájit testování. Dobrá. Tak tě to teleportuje do nějaké jiné dimenze.
tam a už to popsal, ne? Nasačí. Gardi, můžeš toho lídat, kámo. Kde je v té dimenzi, pane? Já nevím. Tak, to vyhodí. Jsi chaosák. Já to vím. Jsi chaosák. Má to. Utěč. Dobrá, pojďte dovnitř, víte ho. Jízdí klásem. Nemůžu na O5! Čert nějaký, co ty ho? Krtek. To nic není, pane. Už kšetek. Není, je to ta krysa je mrtvá. Kšeček. Počkej, co to je? Je to bait? Za peníze. Proč mám už u sebe peníze? Dobrá. Prosím, pane operátore, otevřete prosím bránu B. Dobrá. Takovýhle ty věci napadnou, takovýhle ty věci se obhlo na zemi, když naposledy tak, Rick, vypadlo SCP. Pangejte, počkejte, mě něčo píšu, ale je to pro vás. Pangejte? Ano. On to je O5, že? Já mám baterku. Něco to o něm hovorí, ano, tam na té vysílačce. Počkej, jaká je frekvence? Frekvence O5, to nikdy není dobrý. Nechám si tam ani nic, bohužel nesečí. Nič dobrá, tam nepočujete? No. Teď, ne. Počkejte, já vám to nastavím, ukažte. To, čo bolo potom? Medbong? Toma, to zoberiem ťa hostič. Dobre, bol to asi falošný poplach, ja neviem. Dobre. Tak ideme. Zdravo. Dobre, tak ideme.
Jo. Zavrneme tě hostič, zase vzadu. Nevím. Ne, je to tady auto. To nejde úplně. Nevím. Nevím. Jasné, rozumím. Stojte, stojte, halo, stop. Špína, môžem sa tam ísť pozrieť? Ne. V tom rohu? Ne. Iba na druhú stranu? Ne. Prosím? Ne. Chod sa pozrieť, či je tam na druhej strane ten výťah otvorený. Chod tam, mňa tu držia iba. Pane, vráťte sa. Oni držia iba. Tam je nejak plno. Moje skupina za mnou, moje skupina za mnou. Nikto sa stade nepohne, nikto sa stade nepohne. Dobre, tak tam zostaňte, vraťte sa. Je to určite otvorené? Zatvor všetky, Kluci mi tři, ej, kluci mi tři, říkáte, pojďte sem. Mě to nic nevím, pojďte sem. Víte to vy, kdo hrá, kdo hrále to pravda. Pojď otvoriť tě do dvora. Fajn, kdo z vás, strašní hra, nech vystoupí z radu. Jo, dobra. Karel. No, ty taky pane, zháňa vás O5 Fry, máte nejaké povýšenie? No. Či niekto vás navrhol na povýšenie? Naozaj? Áno, no. Fry, máme vás dovedieť, takže... No, ako my nevieme. O5 Fry, 939 PES. Ja, že vy viete všetko, dobre, tak ide, sa môžem spýtať. Pialová. Zbytok, môžete pokračovať. Zbytok, môžete pokračovať vo svojej bežnej rutine. Ja, ďakujem. Dobre. Běžte. Ne, tímto směrem. No, tímto směrem. Pane Komura, pojďte. Pane Komura, kam jdete? No, ano. Ten all five máš tím. Dali ti, já jsem chcel zobrat Jurou hostič. Kde je tady? Kumura, držte sa pri nás. S námi chodte. Tak chodte pro mňa, ja neviem, kde mám ísť. Biežte rovne. Zdar, Kamačo. Všetci gardi, chodte preč. Gardi, biežte. Ja budem povýšený, Kamačo. Áno, ale vaši kamoši tady nesmí byť do pana O5. Biežte všichni, ale prečo? Na ten rozchod. Lebo ideme go O5. A ideme ako O5. Bežne nemá dosť. Hehehe, no asi nevina. Je to rovno tam, jaké armory. Myšli perdón. Co mám dělat?
tam najde. Takže ty to máte, co má dělat, jste v jednom týmu. V jednom týmu. Takže ty to máte, co má dělat. No mám na vás pár otázek. Jasno. Víte mi, co toto robí, co robilo toto? Já nemám tušení. Tak mu řekněte to samé, co jsem řekl vám. A mně se... počkej. Mně se nic nehovorí. Dobrý den, pane. Čekej. Já jsem tu ani nebyl, já nevím, o čem, to, co jste... No tak povídej, povídej, Amko. Já jsem byl Bčko. Vyšetli, Tomátovi to řekni. Tomáto. Kdo je tady ten tam? Ne, máme chodit pohromadě a ne, je to Alfa. SCP 049 se vyžádalo vaši přítomnost. Kde je to kdy? Až mi to řekne operátor, tak tam si. Udržujte linku čistou, potřebujeme priamy, spravíme spojnici. Ticho. Jsem skoro cetra. Bez rádia. Spagety? Pane, myslím, že to nic nedostanete, já mám vždycky rukavice na rukách. No my jsme, my jsme přišli pro O5-12. Tak a rád jo, už není. My jsme přišli pro O5-12, protože 049 si vyžádala jeho přítomnost z nějakého důvodu. No a tak se zdá, že tady trošku přijít nechce. Potřebuji mluvit s panem O5-em, nutně. Schody slide. Necháme být. 249, to O5. My jsme dostali rozkaz tam jítka. Počkat. My jsme dostali rozkaz jít tam dolů. Ne, nemám. Běž. Běž někam. Počkej ticho, oni domluví. Já jsem neslyšel, chápeš? Neskoro. Ticho! Bolet! A jedině, co jsem tam mal. Tričko červené, které mám na prezlčení. Stane, taky s teplákami červenými. Máš tam fotku mojho psa. Potom jste tam letničo od auta, jako vždycky, lebo si ich tam dávam. A to je všetko, čo som tam vždycky mal. Čo potrebujete? Kebyže mám nejaký komponent... Počkej, veľmi máš zapsaný tým, no? Sa chcete stretnúť s O5. Pane, ja vás potrebuji O5 kvůli SCP-049, teda pane Alfa 1. Potřebuji pana O5 kvůli SCP-049. SCP-049 si vyžádalo jeho pozornost. Co nejrychleji. Velice, máte napsané ty jméno. Prosím pekne, ale... Ja si tu vymýšľam, že pane, kľudne si overte, že som prišiel neskoro, kvôli tomu, že som zaspal, moje recepčiny vám to kľudne potvrdí, pracuje v tom hoteli, kde prespávam. Pán doktor říkal, že pro vás mám tady nesmí... O5 No, tak mu oznámte, že O5 má zakaz... No, tam to byl skorumpovaný gard. To byl jen ze skorumpovaných gardů. Teď ho tam poprvé. Máme tu menší problémy, ale v poriadku. Mne poslal jeden, poslal mě jeden vědec, že prý chce mluvit s U5. A že prý má za ním dojít. Tak, kto? Tak dojde, jaký vědec? Jméno? Mám... nevím, jak se ten vědec jmenuje. Dám to do vysílačky, nepamám to si. Tak nech vědec přijde sem. Dobře, O5 mám to teda. Se teraz nebude nikam přeměstňovat. Rozumím. Když se neodejdete, tak vás popravíme. Vě...
Proč pravíš, že jsem chaos agent, ty svině? Kam, počkej, počkej, to. Jaj, nice, GG. Kamu, myslíš, že to je agent od chaosu? Kamu, myslíš, že... Kdo? What the fuck? Proč mě? Jakou operaci? A jasně, že jo. Jo, jasně, já se tam potřebuji dostat. Musím najít nějaký věc, počkej. Chápeš, já nevím, kde je? Jo, já vím, ale potřebuji trošku najít víte. Jsem moc líný na to, abych ho šel najít, takže potřebuji... Ano. Žádáme doktora Gatera, aby se dostal společně s dvěma členy ochranného personálu a čtyřmi členy personálu třídy D do místnosti GR18. Zero. Oni vás prehľadajú. Spýtaj sa, nech ti jeden z tých gardov dá ten flashbang a ty ho hodneš a potom to dáš na ňu, že ne, nechcel. Nikdy som po ňom ten flashbang nechcel. No, podľa teda, zobrali sme otisky z toho stupňa zariadenia. Nie sú tam teda žiadne, nemáme žiadny dôkaz, že ste do skrinky potom umiestnili by, je možné, že sa tam niekto do tej skrinky dostal. Takže, ako malo to povýšenie prebehnú, tak aj pre... Other than just... A on to je ta Alfa 4 a pýta sa ma, že či som bol v kuchyni. Probehlo testování na nové zbraní této nadace. Ticho.
celý tuk. Nemám flashbang. Máš to? Kdyby jsi to vzal. Ale mám zbraň. Ano. A na to. Tady máte, ale. Já nechci hlavně enterancu, že jo? Tam je to úplně zničený. Jsem ozbrojen. Ne, to jsem našel ze zemí, prostě. Nevím, kdo to furt vyhazuje na zem. Tak ano. Rozumím. Jest dostalo a ne, vůbec ma nesuspektuju, jsem dostal ještě povýšeně. Kamaču, jen čo mám! Čo kurva, čo to kurva? Chodám, chodám, chodám. Tak, teraz mi povíš, čo si robil včera večer s mojou manželkou. Nemám manželku. No. Co jsi viděl? Tak mi daj nejaké dôvody, že prečo by to, prečo je to on. Aby sme potom povedali to isté. Že ho hodil na surface, po nás, dobre, poď. Pane? Na čo? Ne, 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 ja mi povieme, že on ho po nás predtým hodil. Pane, haló? Veliteli niekde je pred branama. Ten mozog s okom. Počkaj, V-Taker je naozaj môj spojenec. Mne. Je tam niekto? Centrála, potrebujem ale otvoriť tú gate. Kto tam je? Ja som ten, ktorý dostal povýšenie, ešte tu môj kolega. Máme podozrenie nejako. Ak od tebe zrejme, tak vás zabijem, jestli neodejde. Ak budete stať pri bráne a nebudete stať až pri bráne. No jasné, kľudne aj zbraň dole dám. Nechajte zbranie pri gate. Nechajte zbranie pri gate. Pri gate, dobrá. No poď, daj zbraňku, viete.
Vítej, Keriána, za můj spojenec. Aha. Pane? Je tam velitel, lebo potřebuje... pán velitel, mám... Dobrá. Ne. Četnu, opět. Tam jdeš, vrať se. Povedal mi, poďte k nuvi. Čo sa deje? Mne kolega potom, čo som sa povrátil, mi povedal niečo o pánovi Strašovi Vitejkrovi. Ja som mal na ňo záležiť odkedy som ho od ranej šichty stretol. Máme podozrenie, že to bol teda ten chaos agent, ak si ma vy podozrievali. Vidím, že som niekto od Intelligence Agency, ja toto vôbec nemám riešiť. Ale keď už ste tu, tak vás využijem. No, pomôžete nám. Zlom... Idete pekne s nami, máme... All five. Čo sa... All five. Máme... Zase sa... Zapnete si baterky. Hej, kamačo, nemáš baterku? Systém vypadl, môže kdokoliv odemykat. Kdokoliv môže odemknúť, bez karty. No, tak ja to skúsim, hej? OK. Aha, tak... Nejde to, vidíte? Dobre. Máte baterky? Musíme... Vy ste tam nechali zbraň. Dobre, vy dvaja. Áno? Dám vám lohu. Áno? Dám vám baterku, pojedete do interkomu. Vraj sa tam deje... Vraj tam je niekto proti... Proste vraj tam je niekto, kto tam byť nemá. A ruší spojenie vo facilitke. Myslíte interkom v entrance zóne? Áno, my som interkom v entrance zóne. Pojedete sa tam pozrieť a pristupujte k tomu s najväčšou opatrnosťou. Áno, čiže ak tam niekto bude, hneď strieľajte. No, ak teda nebude... Operátor, tak... Áno, chápeme. Kto není operátor, tak to hneď... Tu nám máte baterku na zemi, vezmite si. Kamoče, poď za mňou, chyť sa ma ramena. Počkajte, dám aj druhému, tu najdu. Nemáte tam na... Vy ste tam nechali zbraně, vidíte? Niekto mi to zbraně zobral, ak som videl, dobré. Jo, tu som tam hodil. Áno, dobré, tak. No, dobré, mám jeho. Alfa 4. Áno? Poďte s nimi. Jo. Zlomte vás. Zlomte to. Ja viem, ale ty nejsi chaos agent. Si chaosak? Tady sa rýchle rýmu. Ja autority som si puchol maliček, počkajte, to vážne bolí. Hele, jdeme špatně, pojďte. Pojďte za mnou. Jasný. Do kanclu musím chodit 10krát denně. Tady je rovně. To už si dostal koně neznamená, že jsi chaosak. Už uvidíme Teslu, tak jdeme. To, že si dostal koně neznamená, že jsi chaosak. Nejsi chaos. On není operátor, a druhá je. My musíme mít operátora. Pojď. Kdyby mi dal O5-ku. Operátore, jste tam? Slyší mě někdo? Do jakýho jsme checkpointu? Jsi chaos. Oba jsou uzamčený, ten druhej je ještě víc, ten je uzamčený, je to nebezpečnější k němu víc. Je to prostě SCPček, takže nebezpečný, tady to je bezpečný. Dobre, já mu pojmem, nech se otočí a zabijeme ho. On nejde vlastně spoj. Pani tam... Jste slyšeli interkom, má tady do serveru. Do serveru. Vyslašuji. Má baterku, má bakter. Další mrtvý. První jde s baterkou, druhý jde se mnou se zbraní.
jestli tě něco sejme, tak my tam jsme v serveru. Počujem nějaké divné zvuky, pane. Slyším granáty jako. Granáty, prosím vás. Ale já slyším, jako kdyby někdo oddával výbušniny. Slyším výbušniny a... A dobré, aký zvuk vydává výbušnina? Ne, slyším jako, že ně... Slyším... Jo, a teď to je... Je to výbušnina, len preca. Hoďte tam granát, máte granát? Teraz je šanca. 3, 2, 1, poď. Ja som vždycky povedal, že je dobrý komando, dobre. Počkaj, schovaj mi jeho telo, kam? Počkaj. Sem do výťahu dáme. Dobre, poď, sem. Dobre, poď mon. Ja neviem, ale ja sa toho bojím, jasno. Error detected. All persons evacuate. Jak to, že... No, to telo... No, dobre. Musíme sa zbaviť o veci. Sem do výťahu znova. Jak je to telo, počkaj. Čo všetko mal? Mal tú kartu inú. Daj mi tú kadetku, nechaj si tú strachu, nemusím. All persons evacuate. Čiže, odkedy mal flash? Do. Dobre, rýchlo, pohni! Daj to tam rýchlo. Ne, tú kartu neber, ani zistia, že ty. Počkaj, rýchlo, daj tam veci. Daj tam epsilonku a zober si svoju kartu. Poď rýchlo. Aj baterku tam daj, všetko rýchlo. Počkaj, pomôžem ti. Zatýkať, že jo, rýchlo. Dobre, už iba tú baterku stačí zabrať. Ne, ten zatýkať, že môj, daj mi ho. Dobre, tú baterku ešte rýchlo zaber. Dobre, tak, dobre. Čiže, ťažko sa mi prebíja, keď nič nevidím. Tak, dobre. Ježišimária. Haló? Haló? Pojdeme přes servery, pak tam... Haló? Kde jste? Nic tady nevidím. Neviete, ale my sme s vami. Nemám to vám nejak ako dokázať, ja som svoju identifikačnú vec vyhodil. Pán doktor Gejder, ja vás tak nenávidím, som tak rád, že vás konečne môžem zabiť. Nemôžeš, ne, pomáham. Ja môžem vám ale robiť tú najväčšiu bolesť, ktorú si viete kedy predstaviť. Díkla si, jestli mňa zabije, tak ho taky zabijte. Ja som s vami, pretože ja som váš kamarád, chci vás odtud dostať. Myslím, že sú to vaši kamarádi, keď ste ich chceli mučiť na tých testoch. Ale, kde jsme? Tady jsem.
Pán Gejder, spojíte se vám ku tej bráni a poviete, že potrebujete otvoriť, lebo máte podozrenie, že Dčko majú zbranie a idú po vás. A ak niečo poviete, strelím vás tak moc, že vás to bude boleť do konca z vášho života. A nechám vás umrieť, nebojte sa. Já ono vidím, ty vole! No, my bychom vám chtěli otvoriť, ale tak trošku máme zamknout tu bránu. Ano, a kde je pan O5, jak tam? Choď pre dědečka, choď pre dědečka, nech jdu sem. Operátor. Ticho. Máte zbraně. Není nikdo tu se mnou jiný. Já. Dobré, tak potom jich strálejte, ty modrý. Já jsem tam těžko, počul. Potichu. Vy idioti, mali jste po nich strělat. Čo jsem vám před sekundou povedal, mali jste po nich strělat. Já jsem viděl jedno na sekundu. Chceš zbraň? To má to. A? Ten někdo? Dejte tomu vecový zbraň, Nemám, jak? Tady máte zbraň. Zdravotní healing. Dobré, pojď. Johnny je zpátky. Ok. Prosím, Central, plesky, že si napríme. K všemu personálu, teda se panuje naprostý chaos. Díky jednomu z členů naší jednotky Alpha 1, nyní máme dočasně s vámi spojení. V serverech proběhla obrovská exploze, ale díky tomu, že se nám v historii stihá IT, podařilo nasertovat záložní kasí server. Máme s vámi dočasnou komunikaci. Pouhá otázka času, když to chaosu začátci přijdou. Do místnosti HID jsme proto rozmístili výpuštěny, které se odpálí, když se nás systém někdo pokusil rozbít, aby jsme za obě své se pokusili omazit. My máme tu těžký glázné blíč, cel 0, cel 0, 1 a cel 0, 3. Několik členů našeho personálu se vzbouřilo, už byly dán na větmi chaosu začátci. Ano, slyšíme vás. Super. Potřebujeme kamerový záznam spred brán od O5 kancelárie. Kamery byly poškozené. Zvukový záznam. Dobrá, zvukový záznam. Můžu vám ho přehrát? Počuvám. Kvás zde řeklo. Někdo tam pravděpodobně, pojďme se schovat. Někdo z našeho personálu, tady máš zbraň. Hlasový záznam končí. Termokamery fungují? Ne. Jediný se ochrany, vybytek security systému jsou ovšem online. Já jsem ostopal si. Jednotka NTS se sem nemůže dostavit z toho důvodu, že nám z vrchu někdo ruší signál, či někdo z naší nadace. Gate A a B jsou nebezpečné, vyslali jsme tam tři členy našeho ochranného personálu a ztratili jsme s nimi spojení po té, co prošli checkpointem. A co náš člen Alfa, věděl o něm něco? Měli jsme s ním spojení, protože se připojilo na frekvenci, na které jsme zrovna byli a podařilo se nám tam napojit spojení, ale... ztratili jsme s ním kontakt po té, co vešel do serverovny. A pak byl ten obrovský výbuch. Zajím pohlaši. A sakra. Projdíte na kódovaný kanál. Nabourali se do naší frekvence, bohužel my nemůžeme už s tím nic dělat. Dobré, zůstávám na frekvenci, tak se vám podarí obnovit kódovaný kanál, tak mi to vlastně hněď. Ztratíme s vámi pravděpodobně navždy spojení. A když myslíme, že můžu střílet na poslepou, na slepo. Na naše spojení. Odpalujeme jontové nálože, aby jsme jich se nejvíce rozdrtili. Konec.
musíš. Jonty je zpěvák. No, to rýži, to je těžké. Je to někdo? Já nic nevidím, pane. Mate, já jsem slepej. Zvládněte to, vezmite si to, já vás minutě naučím, jak se to robí. Já jsem... Máte tam pojistku, dejte to na semi. Je na... Haló. Haló? Haló, je to někdo? Čau, pro operátora. Haló? Podal jsem se vám do toho. Co se děje? Paketka DMK. Money. Prachatý. Dobrá, opona office, jsme na otevřené frekvenci, máme tak 10 sekund, slyšíme se? Ano, ano. Neříkejte ani žůru. Dobrá, máme tak 10 sekund. Něco zahlásíme. Něco, díky bohu, že jste se evakuovali. Díky bohu, už to, jdeme to zahlásit. Čo? My jsme se ale nevěděli. Ty retardi si to sami povedali. Člen rady OP se úskutečně evakuoval evakuační helikoptérou. Ne, neevakovali, není to pravda, není to pravda. Cestu vysílačku jsem počul, že ne. Neberte mu, stále na tom jertě. No, já mám zbraň. Mluvíte na mě? Než pro přesnávají korovanou frekvenci, slyšíme se ofert na VLTV. Pane? Kdo? Pane? Dáte mi prosím váš gulomet? Dobře. Čím mi dáte vašu zbraň? Já vám ji vyměním klidně. Nestoj tady, jestli začnem přijde na tobě. Počkej, dej ti baterku. Pozor. Je tu někde nějaká medicina, či čo? Nějaký hospitál? Oh, světlo. Já vidím. Peníze. Proč jsem ta baterky nám vysílal, že tam chvilku nebude zkušet. Jak to říkal, že má tu druhou zbraň? Jako znáte evakuovací zbraně. Jak to? Běž ale zase dojde. Rady evakuovat mimo místnost SCP-079 tajnou chodbou. Děkujeme všemu personálu, který se zúčastnil této evakuace. Tomu neverím. Ale... Proč neodejdeme? Já nemám náboje. Vypadni mi z mušky. Já ho nevidím. Je to ta healovací. Takže já nevím, kam... Vypadni mi z mušky, ti pravím. Ne, já už vidím, tam vidím světlo, ale baterky, jak se mi nefungují. Takže já vidím. No a teď já nevidím ty baterky, ty nás Já nemám náboje. Tak když neotevřou, tak nic. Proč vůbec neutečeme?
Pojď potichu, pojď potichu, počujem tam kroky. Míř na tu skurvenou pana. Od toho, že jsme chceli O5 a McFlaryho, to teraz držíme captive. To je ten váš kapitán. Moments before disaster to video. Počkaj. Dobre, nemej jedno, či ma niekto počuje alebo nie, je to pre vaše dobro. Môže tu každú chvíľu doraziť naša podpora, Chaos Insurgency. Čo? Čo to bolo? Alpha Warhead. Error, Alpha Warhead. Takže ak ma náhodou počujete, každú chvíľu sa môžu doraziť naše posily, Chaos jednotky. Môžeme urobiť deal. Keď si zložíte vaše zbrania, aby sme ich videli, pôjdete s rukami hlave hore a nezabijeme vás. Budeme vás držať. Hostič. Je to lepšie než zomrieť. A nechať nám O5. Tak či onak to sa nejak otvoríme. Nemôžete to byť navždy. Jak mohli rozprávať s operátorom nok? Ja proste nemám náboje, takže ja teda môžem ísť na okrasu. Nemáme šancu, nemáme šancu. Baterku, bejte! Sme tu zamknutí. Máš to? Čiže poďme kryť vlastným telom, aby som mohol mať potom ten glomec. Tu. Ne, nedropujú sa, budú ma... Láďo, už sme ich zabili. Otvržíte nám? No, ja... Ale ja vravím o tých D-čkách. Idiot, hrať to, že sme MTF, ktoré ich zabili. My by sme ich chceli otvoriť, ale viete, ono je to zamknuté. Rozumím, ole, ale tak čo máme to delať? Čo to... Stovky mŕtvych hlas, dém, ole. Choďte do interkomu, tam by mala byť ten taký panel, čo vypína. Mám jednu otázku. No. Sme zamknutí. A... No ale je tu problém, oni sú tu ešte dva gardi. A vy ste kto? My sme MTF-ka. Je, vy ste MTF? Tak řekněte svoje jména, svoje poznavací. Mena? Z94. Ale poznavací... No tak povedz, čo to je taký poznavací kód, more? Pane, ja by si spíš zaké sú jednotky. Víš o tom, že to je MTF-ka, nie sú, pretože nám Centrál povedal, ale že MTF-ka neprávne. Přijde je tam tá... Insurgency. Trikrát hádajte, prečo vám to nepovedal na chalani. No, to by... Boli ste še vraj na verejnej frekvenci, víte? Má niekto náboje? Kedečka. Dobre, už te... Potom to vám už úplne overím. Ja ich jebem, Hinz. Ja ti podržem kepnu. Ja ti normálne pod... Ja normálne zoberám šparátku, ja ti tak... Ťa. Čekajte. Pozor, dečka!
No, terminované! To bylo intelligence agency. No, už nebo zase veře. No, mali by se zdrát, jak nechcete dostat. Ja si myslím, že teďko mi bavili byť iba tí typci, ktorí mu môžu že normálne veriť najviac. Povedz mi niečo, čo som nevedel. Niečo, čo som nevedel. Ja už nemám náboje. Preboha, ty máš koľko? Počkej. Čo to bolo? Nestojte tam, nestojte tam. Žijete? Dobre, žijete. Co si myslíš?
Zavřete to! Pane bože, dobře, už to chápu, promiň. No, pěkně, ona šliápka. Pane, víte, kud má jdem? Tady. A, vypadá to, že víte, kud má. Dobrá. My počkáme tady. Počkejte, já nepůjdujem TMK. Počkejte tady, nechoďte. Počkejte tady. No, vidíš. Řekl bych, že entrance je, když půjdeme doprava. Ne, entrance je doprava. V pohodě, čistý. Tam. Hlavně se mi páči, že taká velká gate se tak rychle zatvorí. Good. Má 4 hápka, legit to dal. 4 HP. Pekný Benjuris. Co, pane? Mám pocit, že... Byl jsem vězeň. Před týmto. Vězeň. Ano. The consensus among the community was that these five paintings likely represented the five... As among the various designs painted on their hill are two of the same glyphs we saw. Proč to tady dělají? Takové praktiky. Systém Cassie byl úspěšně vyresetován. Všemu proznám. V této nadaci upadne naprostý chaos. Jeden hlavice Alpha Bohem, která byla spálena, bude odpálena za té minus 3 minuty. Žádáme, aby byl člen rady opět okamžitě evakuován. Pokud si člen rady opět nedostaví včas na povrch, je to na co bude zrušena. Mám pocit, že ta bomba, o které hovorili, máme se odsud jak dostat, potřebuji vás. Nepamatujete si, jak se třeba otevírají tyto dveře? Teraz ale nie. To není dobré. Zobral jsem nějakou kartu na zemi. Tam, no nejde to. No ne. Takhle to nesmí skončit, musíte aspoň vzpomínat na svůj život, možná to můj den přežije, někdo dokáže vytvořit lék, určitě. Já mám tady takhle tu správnu to krvně. Chaosáci promiň, ale my jsme museli zabít. Produces the thickest and juiciest papayas. Back up! I got the papaya penetrator right where I want. And here we have our creamiest papaya. No, it can't be! The papaya penetrator! We need to destroy every single papaya! Alpha Warhead emergency detonation sequence engaged. The underground section of the facility will be detonated. Quick, in you'll be here. Minus 90 seconds. Proce Alpha Warhead bude odeštěna za tajení na 75 sekund. Všemu personálu, povrch je ovládaný chaos a konsekvenci. Buďte na pozoru. Jednotka Rapid Response Team dorazí nejdříve do hodiny. A to já.
Musíme jít na dál. It's the thickest and juiciest papayas. Back up! I got the papaya pe- Complete peach sniper. Jedno to MTF. Epsilon 1. Nadá se všechno všechny prdál. A Epsilon 11, aby se prostřívali. No to. Je stále RPčko, ne? Kamo, já jsem se zabít toho, čeho zabil. Oblast je zahltěná radiace, žádná veškerý plazma, aby se dostal do populační tery nebo kargovou. A odlaz se zabrý do O5, bude převezen soukromou raketovou helikoptérou. Pojďte, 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 jdeme, jdeme, pane O5. Co je tohle helikoptéro? Já jsem O5. Nejde, dobře. Hej. Ada. No to jsem ochotná. Pane, co jsem kam vyšla? Dobré, dobré. No, of course. Ach, hej. Tak. Among Us, yeah. Zabijem toho, čo bych yes. Zabil. Už zabiju. Už máte, hoši. Bagetko. Ano. Ještě krásný roleplay, tleskám ti. Bagetko, já ti tleskám. Aha. Hoši, proč je pauza? Čučo riadka trhu. Já jdu domů. Proč? Mě by zajímalo, kdo ten je trend, jo. Já? Bude, kdy bude takový ale, ten názor, ale jiný, ten vědec vůbec neuměl ne, herpit, on se třeba vůbec nebál a začal zdrhat. Pochybuješ o naší jedný set? Ten uří, co? My jsme byli kamarádi a on začal zdrhat. Tak jsme po... Snažil jsem se povědět, že utíc za to volá. Tak, dobře. Já mám otázku. Čili, kdo z vás? Já jsem jedno, že se bojím. Kokos. Tak, ticho, hele, hele, hledáme se, jo? Tak, začneme to od nejvyšší dole po nejnižší, ne, tak, kdo by chtěl mluvit, ať drží kvěčko? Já. Já ne. Dobře. Tak, tak ať promluví Jurovra, můj osobní otrok 3000. Mhm. Takže jakoby, já jsem se jmenoval Tom, jako Bright, akorát mě nějaký zlý člověk přejmenoval na G. To jsem byl já, za to, že jsi port byl. Já vím. Všechny kola z Dčka, do Vtčka. Ale to byla můj soukromý pavilon opět. Víš? A prostě, ty špína, dobím. Aha. A ten scientista tam byl, protože neuměl airpit. Protože já jsem to věděl, že neumí airpit, tak jsem mu tam už jako rovnou dál, víš to. Takže, ale jako až na to moje jméno jsem si to učil docela jako. Ano, jako, doktore Gejtra. Až na to, že jsem měl vlastně celou dobu vybitou vysílačku a vždycky, protože samozřejmě ji musíš mít na to. Ano, a protože když jsi admin, tak si ho nemůžeš givnout, že? Já jsem si ji givoval, ale tak asi jak si to mám všimnout, já jsem si to všiml, až když jako jsem dlouho nikoho neslyšel. Ale jakoby, jak jsem si to užil. Dobro. Vám můžeš zase mluvit. Dobře. Tak jako byla to zábava, fakt jako by prostě mě zajeli hodný tý klasy, sice byl docela jako by agresivní, zabil mi dva gardy, jako by vyhrožovali mi smrtí, i když jsem spolupracoval, takže takový jako úchyl prostě, ale jinak ostatní byli hodný, jo, jako by tý klasy, jako prostě byli přátelský, chtěli prostě jenom najít svoje kamarády, jo. Ano, to jsem já. Přišel Tomátus do Straxem, největší prostě manipulátoři chtěli, aby mě zabili prostě, jo, a tak potom jsem utek jako O5ovi do shelteru, no a fakt jsem měl dobře. Pak jsem hezky utek pryč. Mě on zajímá, jak taková velká brána se dá tak rychle zavřeť. Dobrá. Můžu něco říct? Teď já tady to řeknu. Já jsem si měl dobře, akorát, že můj problém byl ten, že mi rozdělili moje kamarády, hashtag
Tichá pošta gang, bylo nás tam 6 a jakoby utekli jsme z vězení, pak jsme tam byli 3 a snažili jsme se najít náš gang a byl tam Juraura, který ho chtěli zastřelit, i když nevím proč, i když našem plánem bylo najít náš gang, který nás rozdělili. Takže vlastně ten den o tom najít poštový gang. Přesně, já jsem jim chtěl prostě pomoct najít kamarády, akorát. No přesně, no. To je mý příběh. Jsem chtěl prostě Juraura najít poštací gang. Lukáš. Už nikdy, Jack Wheelman a Juraura měli pravdu, nikdy to už nebudu dělat. Přesně tak. Mám otázku. Ano. Teď bude konec nebo bude ještě dvě roleplay? Já nevím, to se ještě uvidí podle zájmu. No. Kdo chce ještě mluvit, tak drží kvěčko. Ale já bych asi mohl až v 8 roleplay jedině. Dobře, promluví katalog. Řekl jsem katalog, že mluví. No myslíš dobrá, mě? Ano. Dobře, za Alpha jsem si to užil. Jsem rád, že jsem si vysvědčil tu jednotku Alpha 1. A tady šlo vidět, že to bylo i dost... No, šlo to tady dost vidět. A jsem rád za svou jednotku, že mě ochránila před tady chaosem a tý klasama. A jinak skvělé RP, všichni jste to skvělé RP, takže jsme to bylo fakt skvělé. A jo, výjimečně tohleto RPčko. Musím pochválit Tomáta, nebo jsem si toho aspoň nevšiml. V tomhle tom RPčku nic neposral, jo? Vypadá to, že zatím... Vypadá to, že nic neposral. Magetko, jsi si jist? Ale právě, že nejsem, takže se chci zeptat. Dělá... No, bylo, ano, no. Něco to má to. Ano, hej, nevím, mě jsou si jistý, ale podle mě, hej. Hej, on bez tak může za ten bridge, prostě, on tam dal ty C4, bez tak do té serverovny. To je hajzel. Já jsem byl nejlepší. No, hajzel, no, by dosral to, dobré, nic. Ale ten... Bagetko? Já po něm mrdnul granát a on žil. Hele. Já bych jenom Bagetko chtěl slyšet můj názor na mýho humorovýho doktora. Vzhledem k tomu, jsem se ani nevšiml na druhé rok mapě jako operátor, tak jsem si tě ani nevšimnul, protože ty jsi byl takovej nenápadnej, že jsem tě za celý RPčko viděl potom na testu a pak jsem tě tam někde viděl běhat, protože v celý dobře. RPčko tam byla tam jak v prdeli, takže vel. To by si docela nenápadný. Chtěl bych slyšet názor Dustraxe a nevím, kdo hrál toho doktora Houla, protože já jsem to zahrál fakt úplně jinak než jakýkoliv jiný doktor, si myslím. Jsi byl dobrý doktor. O tom nechceš názor, alebo čo? Já jsem byl jo, já chci názor, jak si to líbilo sa ty Dustraxe, protože jsem to pak zahrál úplně jinak než jiný, smyslem. Já jsem tě neviděl, já jsem s Tomátem tam radšej záviděl tým lidem v PC-15. Počkej, ty jsi nebyl ten patron supporter, co se byl ten výklas u mě tam? To byl Knir. A jo, tak to jo. A ještě, no, můžem? Mohu taky. To má to pošli mi to video, kde jsme to. Tam to 15.